Milé dámy, už jste vyzkoušeli tuto masku polštářky z červených řas na oční okolí? Jestli ne, tak okamžitě to napravte, protože lepší masku neznám. Ten výsledek je okamžitý. Tyto masky obsahují červené řasy, spoustu minerálů a stopových prvků, dokonce i vzácný citrus jozu, takže to máte s vitamínama a poradí si s otoky, s kruhy pod očima, s vráskama, s mimickýma vráskama. A tuto masku si určitě dejte do lednice, protože krásně vychlazenou na nateklý oční okolí. To je něco geniálního a můžete tyto masky dávat nejenom pod oči, ale i na pohyblivý víčka, takže jestli máte unavený, spadlý, svislý, tak to můžete dát i přímo tam, na mračivku, na vrásky na čele i nosorytní rýhy. Takže to můžete dávat kamkoliv, v krabici najdete 60 masek, takže na 30 dní krásná kůra. Myslím, že to je nádherný vánoční dárek pro slečny, dívky, mamky, ale i babičky. A teď vám ukážu, jak ta pokožka je krásně vypnutá po sundání toho polštářku. Opravdu tam člověk nenajde téměř nic, je to velice příjemný a splasklý a ten výsledek je krásný, vidíte, že tam ani téměř nemám nic. Takže děvčata, doporučuji, udělejte si radost, ale krásný, nadělte i krásný vánoční dárek.